Tak co ti má přinést ženo z města? Dobré zboží a hlavně laciné. A ne, aby se s cestou stavila někde v hospodě. A co vám, Doro a Noro? Mě nejkrásnější šaty, které uvidíte. A mě perlový náhrdelník a náušnice. A co ty, Popelko, ty nemáš přání? Hlavně, ať se vrátíte zdraví, tatínku. No jen řekni, Popelko, tatínek ti rád ještě něco z města přiveze. Maminko, mohla bych tatínka doprovodit k vrátkům? Jdi. To je hloupa. Teda jo. Mlč, aspoň zůstane víc pro vás. Ne, Šašku, nevidím. No, pane komoří, kde pak je princ? Nechci slyšet, že zase chybí. Ne, ne, princ jen spozdil se o chvíli. Promluvím s ním, králi, že se nestydí. Omlouvám se, pane komoří, že jsem zmeškal vaši hodinu cestou ze Siluvek, měl jsem zvláštní problém. Napadl mě totiž kanec. Bravo, bravo, princi, jak je vtipný. A tenhle vtipálek má být následníkem trůnu. Milý synu, chtěla jsem ti říct, že nadešel čas, abys... Matko, prosím, netrapte mě tou obehranou písničkou, že jedna z našich dvorních ochechulí stát se mámou ženuškou. Tak dost, princi, příliš daleko si zašel se svou drzostí. Vyslechni teď rozhodnutí mé a věz, že je konečné. Mami! Mami, holčičky, neperte se! Obě jste krásné! Obě máte stejné vyhlídky! No, Popelko ke mně! Tady ty mašle vzadu uděláš pořádně, aby to vypadalo znešenější. A tadyhle to ubereš. Au! Jsi píchla! Mě taky! To nemůžeš dávat pozor! No, maminko, ale já už necítím vůbec ruce. Baš si toho, že nás můžeš takové příležitosti obléct. Když se budeme princi líbit, tak všem řekneme, že si ty šaty šila ty. A princ bude jistě nadšen, že máme tak šikovnou sestřičku. Jo! Neokukuj, to není nic pro tebe! Jež, prosím tě! Co pak asi dělá? Náš milovaný prvý! Pojďme se chystat honem! První kot suflé z kohoutí křepínku, polévka z ústřic či bengalský mník. Bažanti na víně, chcete-li na vínku, lenýži z Paříže, z Malagy. V kuchy na plotnách můzy nám tančili, proto si troufám vás ke stolu zvát. Na dračí oči činočili, zčinčili, ať to má šťávu, ať to má spát. Ha, málem bych zapomněl na jačí baštiky, které mě naučil mongolský kán. To když jsme chodili společně na štiky, hladěl jak pak a řízen jak dán.
dámy by pozval, nikoliv bez úcty na sladkou kečku. Pánský dvor, potom hory a zákusku na tucty, to vás tak otajili, ať zkusí sport. A víno i rukery největší, a stiskat mistr vzděl, až nebyl nic, na závěr to u vás na čumbu od kosti. Sadím se s vámi, že nezbyde nic. A celému sálu a do celého království. Princi, dejte mi chvíli na rozmyšleno. Vždyť ani nevíte, kdo jsem. Kolik je hodin? Bude 11:30. Jak ten čas utíká. A teď mi řekni, kdo jsi. Princi, kdybych nebyla tou, za kterou mě považujete, měl byste mě ještě rád. Miloval bych tě vždycky. Ale já myslím, kdybych byla jenom prostá dívka z chudé chaloupky. Tím víc bych tě miloval. Ale my máme štěstí, protože ty nejsi chudá dívka. A co když ano? Ty krásné šaty a to chování, ty nemůžou být prostého původu. Kolik je hodin? Proč se pořád ptáš, bude půlnoc? Už musím jít. Ne, nepustím tě. Princi, prosím. Slib mi, že budeš mojí ženou. Slibuji. A pojď se mnou, kluci, chtěl bych tě představit.